Ahoj, děti! Strana 64 nadepsaná F9 je zakončena třetím cvičením. Pojďme se podívat a nejdříve si prosím přečtěte zadání. Přečetli jste. Nakresli osově souměrné tvary. Už jsme to dělali, ale pro jistotu si to za pomocí tady interaktivního cvičení připomeneme. Máme tady čtvercovou síť, uprostřed máme osu a budeme přenášet osově souměrné tvary. Stačí třeba jenom takhle čárka. Vidíte, je u osy, takže ta osově souměrná, ta červená je také přímo u osy. Zkontroluji to takhle překlopením. Tahle, vidíte, je o jeden sloupeček dál od osy, tak tady musí být také mezera. Tahle ještě dál, tahle ještě dál, tahle ještě dál. Vidíte, překlopíme a ty schody se přímo obtiskly. No ale aby to byly schody, tak tady to přenesu takhle, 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 takhle. Znova překlopím. Rozumíte? Tak pojďme si vyzkoušet v dalším interaktivním cvičení, jak bychom to mohli udělat. Tak máme tady takový opravdu zajímavý geometrický tvar. Osa a jeden sloupeček je volný a potom jsou tři takhle ty čárky. Takže tady, tady a tady. Nyní pojedu od zhora. Tady jdou doleva, takže já tady tři, jeden, dva, tři, tři ta políčka, pojedu doprava. Teď jsem zde. Tady je to dolů, takže tady. Tady se vrátím o dvě políčka doprava, takže já tady musím doleva. Teď jsem zde, dolů. Vidíte, je to tady široké, jenom jedno, jeden sloupeček. Doleva, doprava tak to se měne, tak, dolů a teďka jsem zde a teďka přenesu tyhle dvě, takže tato čárka sem, tato čárka sem, překlopíme přesně to na sobě sedí. No a tohle byl složitější tvar, ale na vás čekají tady jednodušší tvary. Je zde napsáno na takže můžete od ruky, ale kdybyste to dokázali pomocí pravítka obtahovat takhle ty čáry, tak by to bylo ještě lepší. Tak prosím, držím palce, pokuste se o nakreslení osově souměrných tvarů. Přerušte video. Výborně, máte hotovo, tak jak jste, jak jste pracovali. Takže tady jeden volný sloupeček, tady také, takže ta čára je tady. Potom doleva přes dva sloupečky, doprava, dole, doleva přes dva, takže takhle doprava a tady vzadu jednu, já jsem to spíš kreslil, byste to rýsovali, asi byste to měli přesnější. Tak a tady je takové I a zase mezera mezi osou a tou čárou a ta je takhle přes kolik? Přes čtyři políčka. Je jenom jedno políčko široké, to I a tam zase. Tak, výborně. No a tohle vypadá jako osmička, takže zase začnu přenesením tady té části. Tak, teďka je to přes dva, takže můžu udělat takhle. A teď to vodorovné. Tak, tak a tak. Takže takhle jsem to vyřešil já. A správné řešení, ano, to odpovídá. To také odpovídá, a to také odpovídá. No a co vy? Také docela hezká zábava. Zkuste si vzít třeba čtverečkovaný papír, rozdělit si ho osou a něco na jednu stranu si udělat, a potom na druhou stranu uvidíte, jaké zajímavé geometrické tvary vám budou ještě vycházet.